Všechny vás tady oficiálně prosím. Pokud se mi někdy na tomhletom streamu povede nějaký dobrý amorek, nebo nějaký dobrý outplay, nebo se stane něco vtipného, nebo mě něco nasere, nebo prostě se stane cokoliv, co by stálo za to uchovat ten moment, tak vás poprosím, klipujte tadyhle ty vaše výtvory. Pokud nevíte, jak se klipuje, normálně si otevřete můj stream a tady máte klip. Kliknete na klip, popíšete ho, vyberete trvání a potom ho pošlete na můj Discord, odkaz v popisu, do roomky Clips, tady. A když se tady nastřádají klipy, tak já je vždycky na konci streamu stáhnu a budu je uploadovat právě na Xerogaviasus klipy. Takže budu moc rád, když tam hodíte odběr. Chat, hitneme 100 odběrů na Xerogaviasus klipy a hitneme 150 odběrů na Xerogaviasus IRL.